Plzeň bude hostit tento týden jubilejní 15. sněm Svazu měst a obcí České republiky. Členy tohoto svazu jsou takřka všechna sídla naší vlasti a proto na tomto sněmu nebudou chybět ani zástupci Ústí nad Orlicí, České Třebové a Lanškrouna. Vize na příští dva roky vytýčí Svaz měst a obcí na svém 15. sněmu. Setkání, na které jsou zváni všichni členové této organizace, tedy primátoři a starostové, více než 2600 měst a obcí České republiky, se uskuteční už za pár dní, 18. a 19. května v Plzni. I když vody politiky jsou velmi rozbouřené v těchto dnech, tak právě Svaz měst a obcí může být tím majákem, ke kterému se budou upínat nejenom představitelé obcí, ale také státu. Bude důležité vydiskutovat všechny problémy, které za tu dobu na nás, na starosty, padají. Jsou to velmi překotné změny v legislativě. Sněm Svazu měst a obcí se koná vždy jednou za dva roky. Pokaždé se ho účastní zástupci vlády, jednotlivých ministerstev, krajů a dalších organizací. Každý starosta má svůj hlas a může si uplatnit na tomto sněmu i svoje svým způsobem požadavky, které ho v daném městě či obci trápí. Samosprávy v současné době trápí například převody státních pozemků, zvyšování mezd během roku a financování jako takové, registr smluv či situace ve školství. I o tom se bude na 15. sněmu Svazu měst a obcí mluvit.